Ahoj středoškoláci, máme zde další hodinu, kde se věnujeme dynamice. Tentokrát si řekneme, co je to izolované těleso. Minulou hodinu jsme si řekli, že při vzájemném působení těles působí jedno na druhé, druhé na první a že je to současné. A vzájemné působení může být buď přímým dotykem, anebo pomocí silového pole a projevuje se pomocí síly, což je vektorová fyzikální veličina, která má velikost, směr a působiště. Tak, to budeme potřebovat k tomu dnešnímu tématu. A já už tady začínám. Takže máme takto jablko položené na stole. A to jablko, kterou je přitahováno k zemi, je vyznačena síla zelenou barvičkou. Takže síla, která působí na to jablko, tak je přitahována k zemi a stejnou silou působí to jablko na, tu, na ten stůl. Stůl ale působí, nebo ta podložka působí na to jablko stejně velkou silou. Pokud by nepůsobilo, tak by to jablko přes ten stůl propadlo směrem dolů nebo by se zabořilo do toho stolu. Takže jablko je přitahováno k zemi a působí na podložku. Podložka působí na jablko. Takže máme zde dvě nějaké síly a teď se můžeme ptát, jestliže můžeme to jablko umístit někam, kde by na něj žádná síla nepůsobila. Tady víme, že na něj působí jednak gravitační síla od země a jednak také že od té podložky. Takže co kdybychom ho umístili někam dostatečně daleko od všech vesmírných těles, tak to asi tušíte, že to asi úplně tak jednoduchá záležitost nebude. Ale pokud by se nám to povedlo, tak pak by opravdu na to jablko nepůsobilo žádné jiné těleso nějakou silou, znamená to těleso by bylo e, ve stavu, že na něj nepůsobí žádná síla. No a tím pádem, když někde je něco osamocené, tak tomu říkáme, že je to izolované, tak by to bylo izolované těleso a pokud bychom ho chtěli nahradit modelem, tak by to bylo izolovaný bod. Takové těleso nebo takový hmotný bod by se trvával v klidu v dané stažné soustavě a nebyl by nucen měnit svůj pohybový stav, protože by na něho žádná síla nepůsobila. Tak, ale to však možné není, takže my budeme muset trošku zjednodušit tu situaci a nebudeme mluvit o izolovaném tělese, ale o modelu izolovaného tělesa. A to bude, odvodíme si to zde, takže ještě jednou síla, kterou jablko je přitahováno k zemi, síla, kterou působí na jablko podložka, ale ty dvě síly jsou ve stavu takovém, že výslednice těch dvou sil je nulová. To znamená nulový vektor. Je to vektorová veličina. Takže jestliže výslednice všech sil působících na dané těleso je nulový vektor, pak mluvíme o modelu izolovaného tělesa. Takže v tomto případě vidíte, že to jablko můžeme považovat za model izolovaného tělesa. Ono to úplně ještě tak jednoduché není, protože to máme jenom situaci, že je v klidu. Ale nás také musí zajímat, jak to bude ještě v pohybu. Takže já tady budu mít teď takovéto situace. Mám zde takovou ocelovou kuličku a já tu kuličku nechám teď po různých površích z té nakloněné roviny kutálet směrem doprava. Takže mám zde první dřevo. Tak vidíte, že ta kulička se po nějakém čase v nějaké vzdálenosti zastaví. No proč se zastaví? Pojďme si znázornit ty síly, které tady působí. Takže určitě působí síla gravitační směrem dolů, působí síla kterou působí ta podložka na tu kuličku, aby ta, že jinak by se propadla do té podložky. No a jednak se jednalo o rovnoměrně zpomalený pohyb, až se zastavila, takže musí být působit síla proti pohybu a to je třecí síla. No tak tady vidíte, že výslednice sil není nulová, takže nemůžeme tady mluvit o izolovaném tělese. Tak zkusíme jiný povrch, zkusíme ocelový povrch, takže máme ocelovou kuličku na ocelovém povrchu. Tak podívejte tady ta situace už je podstatně lepší, ale opět došlo ke zpomalenému pohybu, to znamená, ta situace bude velice podobná tomu prvnímu případu, jen ta třecí síla bude menší. Takže opět není, nejedná se o izolované těleso nebo o model izolovaného tělesa. Tak pojďme, zkusíme třetí variantu, co kdybychom teď tu kuličku položili na ledovou plochu tak na ledové ploše by bylo šlo k tomu, že ta kulička nám ujede přímo z toho, z toho prostředí. Takže já ji tam teď vrátím zpátky. Ještě jednou si to ukážeme. Tak. Takže vrátím ji zpět. A můžeme říct, že tady ta třecí síla je tak malá, že je zanedbatelná a ta kulička se mi pohybovala neustále rovnoměrným přímočarým pohybem. Tady v těch předchozích případech vždy došlo k rovnoměrně zpomalenému pohybu. Takže v této situaci výslednice síly je nulová a my můžeme takovouto soustavu nazvat modelem izolovaného tělesa. Takže takováto kulička na hladkém Podložce nám představuje model izolovaného tělesa. Takže můžeme zhrnout. Izolované těleso, nebo hmotný bod, je takové těleso, na které nepůsobí žádné síly. No tak takové těleso neexistuje, tak ho nahrazujeme modelem izolovaného tělesa, kde připustíme možnost, že působí síly, ale jejich výslednice je nulová. Takovým modelem izolovaného tělesa může být hladká kulička na dokonale hladké podložce. No a musí platit, že jestliže se nachází ta kulička v klidu, tak v tom klidu zůstane v dané izolované, v dané sou, v soustavě. A pokud se pohybuje rovnoměrným přímočarým, pokud se pohybuje, tak se pohybuje rovnoměrným přímočarým pohybem tady v té soustavě. Protože žádná síla na něj nepůsobí. V ten okamžik, případně ty síly jsou vlastně jejich výslednice je nulová. Takže toto je model izolovaného tělesa. A to je právě model, který my budeme používat potom při našich dalších výpočtech a dalších úvahách, protože pokud budeme studovat pohyb nějakého hmotného bodu, tak budeme považovat tento hmotný bod za izolované těleso. Samozřejmě pro nás to bude teda model izolovaného tělesa. Takže víme, co je to model izolovaného tělesa a můžeme jít na pohybové zákony. Ale to až příště. Já se s vámi rozloučím odkazem na další videa, odkazem na můj kanál. Případně pokud byste chtěli přispět na mou činnost, budu velice rád. A u další hodiny se zase těším na shledanou.